Čau, dlouho jsme nebyli s Pedrem v Roxy, tak jsme se sem přišli zase podívat. Dneska tady má křest Hugo Talk se svým albumem Tisíc. Bude mejdan, vyspovídáme pár lidí, jdeme na to. Rozjebu ti face, jo, rozjebu ti face, jo, rozjebu ti face, facelift. Mý jméno spojí největší svině v týhle game, zbal si věci, zavři case. Rozjebu ti face, jo, rozjebu ti face, jo, rozjebu ti face, facelift. Mý jméno spojí největší svině v týhle game, zbal si věci, zavři case. Jak tě kontaktoval Hugo a jaká byla tvoje reakce? Kontaktoval ma, napísal mi na Instagrame dávnejšie a keď mi napísal, tak som fakt 10 minút bol ticho a pozeral som iba na mobil, že neveril som tomu najprv, že a potom mi poslal asi mesiac na to track a to už som bol úplne, že ma chce na albume, tak tedy som už pozeral, že v toho som bol úplne v piči, ale dal som to. Aj keď mi to chvíľku trvalo, ale dal som to. Nakoniec a som za to rád. Brácho poslal mi dva beaty, teda dvě skladby, kde měl sloky a vybral jsem si tuhle právě, Nevolej Benga, víš co. A kdy to bylo, třeba dva měsíce, tři měsíce zpátky, jestli se nepletu. A když jsem to slyšel, tak se mi to líbilo, víš co, a musel jsem to dát, víš co, brácho. Dostal jsi tady hotovou sloku od Huga a už si potom jenom dopisoval ty, nebo jste měli nějakou studio session, nebo? On mi poslal track a mali jsme dát studio session, lenže já jsem byl vtedy často na Slovensku, lebo jsem chodil do nemocnice a tak. A prostě už jsem mu to nahrál na Slovensku. Dal jsem to z Anglie, jsem mu to poslal, byl jsem v Anglii doma, šel jsem k sobě do studia a poslal jsem mu to, víš co. A dávali jsme to i už live v Crossu. To jsme měli show a už jsem věděl, že to je hit, že to je bomba, víš co. Dneska jsme tady v Roxy, brácho, se mnou mý čáve, můj čávo Eizy, brácho, Eizy, Morris, brácho, Luciano, dneska to tady zrušíme, brácho, Hugo, Nevolej Benga, brácho, skladba, brácho, hit, brácho. Pořád jsem na tom je, systém dělej love, kup si Johnny, zadělej rychle koninu more, vem ten telefon, vytoč to číslo, dám ti přes ty ruce, nevychovali tě more vůbec, ale vůbec dobře, se stýč jako tvůj táta, co hulí pele v Krymu, tvoje stará máma, kurva, roztáhla každýmu, tvoje pice čava, nemore, nechce gáža, co se chová jak žena, co udává volá Benga. Proč se album jmenuje Tisíc? Protože Roxy má kapacitu tisíc albumov a ďalej neviem. Neviem. A album stojí tisíc, neviem, fakt neviem. Protože je tisíc let napřed. To by asi musel říct Tox, tak asi má nějaký koncept celý nastavený, jako no, ať už od počtu těch CDček a asi tady bude i taky tisíc lidí v Roxy. No. Hele, asi je to výňatek podle mě z těch klasických hlášek jako tisíc let napřed. Zároveň co jsem tak pochopil, tak vyšlo tisíc kusů, který se prodávalo jako limitovaně. Tak asi nějaké jako spojení těchto dvou věcí, no. Jaký je tvůj nejoblíbenější track z alba? Hele, tyjo, mě baví ta první půlka celá. Ta druhá jako je taky skvělá, ale ta něco z té první, jako klidně podzim, bro, asi no, hned ten otvírák. Slyšel jsem celý album, neslyšel jsem to víckrát, zatím jsem to nestihl, ale kdybych měl vypínout jeden, tak asi minimál. A ten, co má s Plíděnýma s Blakem, tam jsou jako dvě věci, co mě baví. Ale musím se naposlouchat celý pořádně, no. A co nějaká spolupráce, ty a Hugo Talk, můžeme se na něco těšit do budoucna? Hele, už jsme párkrát jako narážděli o nějaký videoklip. Otázka je, kdy to přijde, ve výsledku na 100%, ale asi si myslím, že se to stane někdy. Ideálně si myslím, že z tohohle alba, ale nevím, uvidíme. Co plánuješ do budoucna, co se můžeme od tebe těšit? Hele, já hraju fotbal, dělám nějaký tracky, no, možná něco bude. Asi ho sundám teďka za chvilu, ne, dělám si prdel. Dělám album a bude to velká věc, měl bys to čekovat, protože jsem 5 let na scéně more a po 5 letech vydám největší hitovky. Hele, budu vydávat 2 nové klipy, takže 2 nové klipy v co nejbližší době. Nebudu říkat, jaký to jsou skladby. A čekejte tour, menší tour. Ne, že menší, to jsem postral, bude to velká tour, brácho. Bude to Brno, Ostrava a další města. Bude to prosinec, leden. Takže se na to těšte.
všechny města, zdravím do Mac, jsou to mý kápři, zdravím Homera, Forgena, Roxy Praha, co je můj čávo. Přesně za námi, Hugo bohužel nedává rozhovory, takže se nám ho nepodařilo chytnout, ale i tak doufám, že se vám bude líbit video. Dejte odběr, 100 000 sun a mějte se. Čau.